ne tak dávno za toto místo položil život jiný. Nyní jejich památku zneuctíte. Myslete na své přátele, rodinu, děti. Uchopte vzpomínku na ně a představte si život bez nich. Osamocení a zahození samotnými bohy. Takovýto život jste připravili jiným, aniž by vás trápilo svědomí. Výprava, která nás čeká, je velmi nebezpečná. Je dost možné, že někteří z vás se z ní již nevrátí. Proto se vás radši ještě jednou ptám. Půjdete do toho ještě jednou se mnou? V normálním případě by to pro tebe, tak na to seru. Ale že to je pro tebe imbecila, jdu taky. S dôverou, kterou jste spoločne pred 2 rokmi mali, ste už toho dosť zvládli vy sami. A zvládnete to zase. Len si musíš, Rubene, veriť. Ja sám som vieru stratil, ale verím, že ty s Javikem, a tom budete o mnoho lepšie. Nyní za to zaplatíte. Svět vaše hříchy obrátí proti vám a na každém kroku poznáte svou chybu. Já nejsem vaším soudcem. Ne. Jsem pouze vaším popravčím. Napravím, co jste napáchali. Utíkejte, bojujte a pravdy se nezbavíte.